Milé dámy, víte, že více než 80% žen nosí špatnou velikost podprsenky? Zkrátka zkoušíte jednu za druhou, ale pořád to není ono. Košíček podprsenky vůbec nesedí a prsa vypadávají spodem. Nebo je obvod podprsenky příliš velký a po zádech se posouvá směrem vzhůru. Prsa mohou také přetékat z košíčku a tvořit nevzhledné boule. A nebo střed podprsenky nedoléhá správně na hrudní kost. To vše jsou znaky špatně zvolené velikosti nebo střihu podprsenky. V padnoucí podprsence mohou vaše prsa vypadat o mnoho lépe. Podprsenka je jednou z nejdůležitějších částí vašeho šatníku. Mnoho žen podceňuje význam spodního prádla s odůvodněním, že se nosí pod oblečením a nikdo jej nevidí. My vás přesvědčíme o opaku a ukážeme vám, že správná velikost podprsenky dokáže změnit vzhled celé postavy, krásně vytvarovat prsa a pozvednout mimo jiné i vaše sebevědomí. Stačí vykročit správným směrem a dostane se vám veškeré péče, kterou při výběru spodního prádla jistě oceníte. Odborné poradenství nabízíme každé zákaznici samozřejmě zdarma. Ptáte se, co vás čeká při návštěvě našeho obchodu? Nejprve vás přeměříme, abychom mohli lépe odhadnout velikost podprsenky. Společně vyzkoušíme různé střihy a typy podprsenek a zvolíme ten, který vám nejlépe padne a ve kterém se budete dobře cítit. Také vám vysvětlíme, jak má vypadat padnoucí podprsenka. Pod ramínka byste měla být schopná vložit 2 prsty a neměla by se zařezávat, ale ani padat. Obvod podprsenky musí být dostatečně pevný, jelikož by měl držet většinu váhy poprsí. Střed podprsenky musí perfektně doléhat na hrudník a kostice lemuje prso po celé jeho délce. Tak už na nic nečekejte a přijďte se k nám podívat. Zdarma se můžete také objednat na soukromé nákupy se svými kamarádkami a mít celý obchod pouze pro sebe. V naprostém soukromí si prohlédnete celý náš sortiment a společně s kamarádkami vyberete to nejlepší prádlo. Nabízíme největší výběr velikostí na trhu a tak si od nás, kromě hezkých vzpomínek, jistě odnesete také tu správnou podprsenku. Těšíme se na vás.